Do zápasu jsme šli s tím, že chceme vyhrát, ale to se nám bohužel nepodařilo. Na začátku udělala Gora Šimuru, kterou jsme postupně celý zápas stahovali, ale bylo to stíženo tím, že nám často měli nějaký úsek, kdy šli třeba čtyřikrát sami na koš a zase nám utekli a moc se nám nedařil doskok, ale jinak chci pochválit tým, co to jak dneska hrál. Tak já navážu na ten konec, já bych náš tým pochválil za to, jak hrál, tak spíš řekněme za posledních 15 minut nebo za poslední čtvrtinu, kdy jsme se dokázali vrátit do zápasu, který jsme ztráceli od první minuty. Od první minuty soupeř byl aktivnější, byl běhavější, byl důraznější na doskoku a opakovaně získával náskok dvouciferný, který jsme vždycky dokázali trošku snížit, ale jak říkal Jonáš, pak jsme mu povolili dva jednoduchý breaky, když šli sami na koš a zase to vyrostlo na 10 bodů, takže bylo takový trošku ubíjící, že naše snaha prostě dohnat to manko byla dost často podkopána tím, že jsme prostě měli krátké výpadky, při kterých soupeř velmi snadno skóroval. A to samozřejmě má pak dost velký vliv na tu psychiku, když furt doháníte a pak uděláte pár takových kiksů. S čím jsme si dneska moc nedokázali poradit, nebo aspoň v té první části, tak to byla obrana soupeře, kteří dobře odstupovali, dobře si vypomáhali, dobře uspávali vnitřní prostor a my jsme se trápili v tom útoku. Naopak naše obrana byla taková, řekněme, hodně naivní, kdy jsme si naopak vůbec nepomáhali a soupeř měl často velmi snadnou cestu k našemu koši. Takže tohle se samozřejmě projevilo na tom náskoku hostí, který jsme v závěru začali stahovat. I díky tomu, že jsme si konečně začali po obraně lépe pomáhat, měli jsme nějaký zisky, zrychlili jsme a hlavně zjednodušili naši hru. Najížděli jsme tam, najížděli jsme aktivně a z toho jsme zaznamenali pár košů. Bohužel v koncovce soupeř trefil důležitou trojku, 44 asi před koncem, kterou to dostal na plus 3, která nás trošku psychicky už zlomila a my jsme tam pak udělali dvě naprosto hloupé ztráty pod naším košem, kdy jsme se vlastně připravili o dva útoky a už bylo těžké s výsledkem něco udělat. Takže gratuluju soupeři, který zahrál velmi pěkný zápas. Jsem rád za takto těžké utkání, které jsme mohli odehrát. Musíme se z něj poučit a věřím, že večer proti druhému týmu ze Železné Hory, který je teda starší, zahrajeme lépe, kdy to bude výrazně složitější duel, především protože jsou to všechno fyzičtější, ale věřím, že se poučíme a zahrajeme kvalitní bojovné utkání. Pierwszy mecz na Cajdlu v tym roku z chłopakami rok starszymi. Fantastycznie weszliśmy w mecz. Od razu naciskaliśmy na piłkę. W drugiej kwarcie przeciwnicy nas doszli na 4 punkty, czy tam 6. Dzięki dobrej rozmowie w szatni i w trzeciej kwarcie pod powiedzią trenera udało nam się fantastycznie temu zapobiec, żeby przeciwnicy nie prześcignęli nas. Parę dobrych trafień za 3, parę dobrych gwiazdów, przechwytów. Komunikacja w obronie w tym meczu fantastycznie działała. Jednak dalej jest wiele do poprawy i uważam, że następny mecz możemy poprawić w obronie parę elementów. A po pierwsze dziękuję przeciwnikowi za bardzo dobry mecz. Takich meczów właśnie chcielibyśmy, aby każdy był. Bardzo fajna na tą chwilę organizacja, jesteśmy zadowoleni z pobytu. Po pierwsze to cieszymy się z tego, że możemy tutaj przyjechać, bo wiemy jaki był okres i to był duży problem. Mecz jak to koszykówka, mecz przestoi, mecz ranów, my bardzo dobrze graliśmy w obronie. Wiadomo, że nie byliśmy w stanie 40 minut w ten sposób grać. Drużyna realizowała i to co właśnie tutaj kolega powiedział, że w trzeciej kwarcie zrealizowaliśmy to, co założyliśmy sobie w szatni. Bardzo się cieszę, liczę, że kolejne mecze będą równie wyrównane, bo to jest sól koszykówki i to jest chyba to, co chcielibyśmy w każdym meczu.